Ahoj děti. Strana nadepsaná R4 je zakončena druhým cvičením a toto cvičení zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video, vypracujte, vraťte se, porovnáme řešení a ještě přidáme interaktivní cvičení. Borně máte hotovo. Kdo si na začátku vzpomněl na zadání, to je důležitá dovednost číst vždy nejdříve zadání. Prohlížej cvičení 1, přečti a vyber. Takže máme tady cvičení 1, trošku si ho zvětšíme, abychom se na něj mohli podívat při té kontrole. No a přečteme první výrok, první větu. Je pátek. Je to pravda nebo to není pravda? Podíváme se do cvičení a tady je napsáno, že je úterý. Takže ne, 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 ne. To pravda není. Vybírám křížek ve sloupečku ne. Druhá věta. Ruda a Sára nakupují. Tak se zase podívám. Vezmu si jinou pastelku, Ruda a Sára, to je tady. Nakupují, ano, tak to pravda je. Ano. Další. Míra je její syn. Tak na to se musím podívat, Míra je její syn. O tom se píše tady. Takže to je také pravda. No a poslední. Sára kupuje kytaru. To si myslím, že pravda není, ale musím si to ověřit. Jo, kde pak to máme? Tady Sára kupuje raketu. No, ale tu tenisovou. Raketu. Takže kytaru ne. Vybírám ne. Kontrola. Svítí mi to zeleně. Vy to máte také tak vyplněno. Výborně. Gratulace. No a ještě to slibované interaktivní cvičení. Tak poslouchejte. Je neděle. Je to pravda, není to pravda? V tomto článku to pravda není. Je úterý v tom článku. Ruda a Sára pečou dort. Hmm. Takže zase ukazujete na ne, že to není pravda. Ten dort budou kupovat a oni spolu nakupují. Sára je Rudova teta. To je pravda. Sára je rudová Sára kupuje lyže. To není pravda. Ano, Sára kupuje sportovní potřebu, ale ne lyže, ale tenisovou raketu. Tak máme tady ještě něco? Nemáme. Agátka vás chválí a já vás chválím taky, protože si opravdu pamatujete, co čtete.